zahájil třetí ročník. Začneme spolu a nepolama dolů. Dobrý den, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Vítáme vás již na třetím ročníku kolama dolů. Užijte si to a přeju hezký den. V první řadě chci, abyste si to užili. Je to tady pro vás, takže já vám moc děkuju, že jste se tady zastavili.